a pánové, pro mě je to velice cenná návštěva a já moc děkuji za to, že můžu tady být, že jsem se naučil zase plno věcí, protože mě... Očekávám gospodinu ministra, a vy ste na za mene ovo je mnogo cena ta poseta, uspeo da naučam mnogo работи. Já jsem navštívil operaci Sofie, to je boj proti pašerákům na moři a mám velice dobrý přehled o tom, jak to funguje na moři. Byl jsem v centrále Frontexu ve Varšavě, takže a toto je vlastně zase velice konkrétní záležitost z hlediska, jak fungovala ilegální migrace v čase té velké krize, která nás vlastně tady postihla v roce 2015. Бев во операцијата Софија, која што се однесува на борбата против кримчарите со мигранти преку море, особено во Италија, и можем да кажем дека имам одличен преглед, а исто така го посетив централата на Фронтекс, можем да кажем дека имам одлична перспектива, односно имам одличен преглед врз тоа како функционира работата со мигрантската криза која што почна во 2015. Takže chtěl bych poděkovat tehda Makedonii, dneska Severní Makedonii, za to, že vlastně zastavila de facto tu ilegální migraci, protože vlastně tam zůstala sama a celkem považuji za absurdní, že ze šengenského prostoru vlastně přicházelo 100 000 migrantů do ne-šengenského prostoru. Сакал да се заблагодарам на тогашната Македонија, сегашната Северна Македонија, за тоа што го направи во спречување на нелегалната миграција и го сметам како абсурден фактот што од земја на шенгенскиот простор постоеше нелегална миграција во земја што не е дел од шенгенскиот простор. A my jsme jako Česká republika odmítáme ty různé nápady o kvótách a neakceptujeme ilegální migraci, je potřeba bojovat proti pašerákům a já myslím, že pokud nám někdo vyčítal to naše stanovisko, tak právě tady je důkaz naší solidarity, to, že to podporujeme Severní Makedonii, že tady máme náš kontingent 40 policistů, o kterých slyším samou chválu a jim samozřejmě taky moc děkuji, že tady jsou, že tady je Česká republika vidět, taky jsme poskytli materiální pomoc a určitě tam chceme pokračovat, protože je důležité, aby nějakým zásadním způsobem Evropa problém ilegální migrace vyřešila. Ние како Република Чешка сме против било какви идеи за квоти и слични други модуси. Навистина сметаме дека со нашето присуство тука ја покажавме нашата солидарност во решавањето на оваа криза, бидејќи сепак вие останавте сами во Северна Македонија и сметаме дека исто така освен нашите полицајци за кои слушам само пофални зборови и на кои исто така им благодарам, ние понудивте, односно ви предадовме и финансиска материјална помош, која што секако дека ќе приложи и во иднина за sprečuvání na bylo natamašné situace. Takže já jsem přesvědčen, že Evropa musí najít systémové řešení. A systémové řešení je pomoc 6 milionům migrantům, kteří čekají na návrat do Sýrie. A samozřejmě systémové řešení je velice konkrétní plán pomoc ekonomickým migrantům, kteří přicházejí z Afriky a mít konkrétní plán pro Afriku, Marshallův plán, stejně Marshallův plán pro Sýrii. Pro mě je to velice užitočné, protože my i v rámci Evropské rady diskutujeme o Frontexu. Já jsem přesvědčen, že Frontex má skvělé výsledky monitoringu, návratové politice a že samozřejmě, co se týká pobřežní stráží, jednotlivé členské státy to zvládají bez problémů. A pokud máme teda mluvit o Frontexu, o posilování Frontexu, tak bychom měli spíš mluvit o jeho roli mimo Evropu. To znamená, dneska máme problém Maroku, Ceuta, Melilla, tam dneska přichází nejvíc ilegálních migrantů a to je taky ta diskuse o Frontexu, kterému navyšujeme rozpočet o 10 miliard euro. A proto já jsem mluvil
členskými státy a tu diskusi chceme vlastně diskutovat dál, protože některými členskými státy máme jiný názor na roli Frontexu a naši policisté tady jsou a my jsme připraveni samozřejmě prodlužovat jejich misi, pomáhat Severní Makedonii i dále, i finančně, i konkrétně našimi lidmi, takže pro mě velice užitečná návštěva. Mám další argumenty v rámci vyjednávání příštího evropského rozpočtu. Smatram, дека проблемот со миграцијата не е системски решен. Системско решение гледам во враќање на 6 милиони мигранти од Сирија кои што сакаат да се вратат дома и треба да им се помогне на овие мигранти. Понатаму решение треба да се најде и за економските мигранти кои што доаѓаат од Африка, особено од Мароко. Сметам дека улогата на Frontex во политиката на враќање во земјите на потекло е многу побитна од улога на границите. Сметам дека пограничните служби што работат во поморските земји си вршат добро работата и дека нема потреба од вклучување на Frontex, на кој што сакаме да му има потреба да му се зголеми буџетот во рамки на Европскиот совет, каде што исто така ќе го истакнам својот став во врска со ова после мојата посета тука и потенцирал дека сметам дека нашето присуство тука со нашите полицајци би требало да продолжи понатаму и покрај вклучувањето на доколку би се случило договор со